Chci se rozvést, Alice. Proč teď? Proč tak najednou? Nikoho jsem potkal. Možná bychom měli odejít domů dřív. Tak to zařiď. Protože já už s tebou nechci strávit ani minutu svého života navíc. Hej. Kde to jsme? Na pláži. Nestejno! A kde jsou lidi? Vypadá to, že nikde. Já jsem to několikrát říkala, že máme jet na Bali, ale to pán ne, my jsme se museli táhnout do téhle díry. Dej mi pokoj s posraným Bali, je to tam jak na Václaváku. Za to, tady je to jak v hrobě. Tady nemáš co dělat, pokud vím, tak žijeme odděleně, ne? Tady je půlka. Já mám svoji, ty máš svoji. Na obou máš pláž, prales, máš tady moře. Hotovej ráj, ne? Tak to máš rád. No a místo tý svý pipiny tady máš slepici. Ale my se potápíme. Ale nepotápíme. Jak je to ještě daleko? Jak to mám vědět? Jdu tady tudy poprvé. Ježiš, to je zase ten tvůj unavenej tón. No tak jsem se zeptala, no. Už, když to pora. A nemůžu tam být kanibalové? Dobrá, abych ti vysvětlil, že tady žádní kanibalové nežili. Ani nežijou. Kanibalové ne, ale debilové. Hajdu hajzlu. Hraj ještě něco. Nevím. Já už nevím co. No něco.